Zdravíčko, máme tu další díl ze série vysvětlování, jak funguje mod Applied Energistics 2 pro Minecraft. V minulém díle jsme se bavili o tom, jak se vyrábějí procesory a v tomto díle si budeme povídat o storage celkách. Povíme si základní, základní informace o tom, jak odhadnout, kolik itemů se vám na takovou celku vejde. A v další části, nebo teda ve stejném díle, ale, ale jako by v druhé části tohoto dílu, řekněme, pak následuje velmi podrobné vysvětlení, jak přesně spočítat, kolik se tam vejde, což je část, kterou možná někteří z vás přeskočí, což není na škodu, protože tu většina lidí stejně nevyužije. Takže se připoutejte, nekuste, a jdeme na to. Storage cell je něco jako paměťová karta. Zařízení, na které se dá uložit informace. Mají různou kapacitu. Základní nejmenší je jednokilový a každý další v řadě je vždycky čtyřikrát větší než ten předchozí. Takže další má 4 kB, další má 16 KB a další má 64, vždycky krát 4 k ten předchozí. Kapacita je tedy udávána v kilobajtech já budu říkat kilo akorát, jestli vás ty bajty matou a nic vám to neříká, proč bajty, tak to berte prostě, jako kdyby to byly třeba litry. Jeho kapacita nějaké nádrže je v litrech, tak tady tohle je nádrž na informace a informace se prostě měří na, na bajty. Slouží v Applied Energy Stick slouží k tomu, že Applied Energy Stick dokáže převádět itemy na informaci a informaci na itemy zase zpátky. A když je item převeden na informaci, tak tu informaci můžete uložit právě na tyto storage selky. Představte si to třeba jako paměťovou kartu, co máte někde v mobilu nebo v počítači. Samotná ta paměťová karta vám neumí zobrazit, co je na ní. Potřebujete počítač, abyste na ní mohli zapisovat nebo z ní číst. Paměťová karta prostě jenom poskytuje prostor pro uložení těch informací. A o co dneska půjde, je vysvětlit si, kolik informací se dá vlastně, nebo kolik itemů se dá uložit na tu story celku. Jak zjistit, kolik itemů na ní uložím? Ono to totiž není tak úplně jednoduché a přímočaré. Jinak tady vidíme, že všechny ty celky vypadají v podstatě stejně a liší se jenom barevnou tečkou na, na horní stěně toho svého té své ikonky. Takže tady máme pokus. Minule jsme si ukazovali, že nejjednodušší způsob, jak asi k té celce přistupovat je udělat si MI 6 MI bednu. Do ní se vloží ta paměťová celka a díky tomu se vlastně k ní dá přistupovat, číst a zapisovat. Takže tady máme creative stronbox, to je zařízení, kam se vejde jeden item nebo jeden typ itemu se dá vložit a díky tomu, že je kreativ, tak ho dokáže ten item nekonečně dodávat potom. Tady mám k tomu ještě časem dojdem, to jsme ještě nebrali, import bus, který zajišťuje, že to vysává z té bedny a převádí sem. Takže když si vezmeme jednokilový storage cell, vložím ho sem, tak se začne plnit obsidiánem, který je tady v té jo, v celce mám nachystaný obsidian A zkusíme ho celý zaplnit. Když se podíváme tady, už je tam 80, 92, 100, 11, 116 a tak dále, ono se to bude plnit čím dál rychleji. Zároveň tu vidíme jednu vlastnost, že storage celky nehrajou na steky. Standardně můžete mít stack maximálně 64 itemů na jednom steku. Tady vidíte, že už máme 5000 itemů a všechno je to, zabírá to jednu, Jeden slot, vlastně jeden stack. Takže e, tady tohle omezení a už máme plno, už se tam víc nevejde. 8128 obsidiánů se tam vešlo. E, tak, e, čili e, steky. Jo, můžete stekovat v podstatě neomezeně na, jeden, na jednu hromádku, se vám vejde neomezené množství. E, k tomu se taky ještě pak dostaneme, je to složitější, ale e, zhruba tohle platí. Když se teď podíváme na tu celku, uvidíme, že má 1024 z 1024 využito, je zcela plná. A má využitý pouze jeden typ ze 63 možných typů, které se na ní dají vložit. Což si představujeme tak, že jakoby tady je vlastně 63 slotů, do kterých můžete vkládat itemy. Největší kapacitu má ta celka tehdy, když do ní vložíte jenom jeden item. Když ji použijete v podstatě podobně jako barel. Do barelu jde vlazit vždycky jenom jeden druh předmětu, jeden druh itemu. A když teda tohle uděláte s celkou, tak kapacita celky je zhruba 8x, co se týče itemů, tak 8 itemů zabere 1 byte. Takže když máme 1 kilovou storici celku, to znamená 1024 bytů, tak 1024x8 je zhruba to, co se tam vejde, což je v tomto případě 8128. Jo, zhruba, zhruba 1000 kapacita a zhruba 8000 předmětů, když tam dáte jeden. Tady je to též uděláno s celkou, která je 4 kg, ta má tím pádem 4 kg, 4, jo, ano, 4000 bajtů, tudíž se do ní vejde 8 x tisíce zhruba 32 tisíc itemů. Když se podíváme, ano, 32 kilo itemů. Jo, takhle to platí pro všechny celky. Takže tady je další v řadě, ta má 16 000 a 16 000 x 8 je zhruba 130 tisíc přesně 128 000, ale to je taky 16 384 x 8, jo, plus minus. Pro rychlý odhad to stačí, že, že je to prostě 8 krát ta kapacita. Takže tady se vejde 130 tisíc předmětů, 130 tisíc itemů, ale pozor, pokud tam dáte jenom jeden typ itemu. A tady je ta největší, tedy 64 kg storyselka a tam se vejde 520 tisíc, tedy půl milionu itemů. To už je slušná kapacita. A teď si to zesložitíme. Takže tohle platí prostě 8x. Kapacita je, kolik se tam vejde itemů, pokud tam dáte jenom jeden typ. Jakmile tam ale začnete dávat více typů, tady je příklad. Tady tahle ta e, story celka, taky jednokilová, tak na ní je všech 63 typů, co se na ní vejdou. Od každého typu jenom jeden, jeden item. Jo, Takže tahle celka má využité všechny své typy, Všechnou svou kapacitu na typy. Když se na ní podíváme, tak dole je 63 ze 63 typů je využito. A nad tím můžete vidět, že to, že jsem tam dal, je tam vlastně tím pádem dohromady jenom teďka 63 itemů vložených. A přesto je zabrána polovina kapacity. 512 024 bajtů je využito. E, to je právě ta složitost. Čím více typů do té, do té celky dáte, tak tím více z té kapacity celkové uberete. A je to vždycky spočítáno tak, že když tam dáte všechny ty typy, všechny ty celky mají vždycky kapacitu na 63 typů. Bez ohledu na to, jak je velká, i ta 64-kilová má pořád jenom 63 typů možných. A i když do té 64-kilové dáte těch 63 typů jenom jeden, jeden od každého, tak to zase zabere polovinu její kapacity. Vždycky těch všech 63 zabere polovinu kapacity. Takže když tam máte všech 63, takže tady máme 63. Typu po jednom, čili 63 itemů celkem. Je tu Obsidian. Tady mám nachystaný zase Obsidian. Stejný princip, jako tady jsem nasypával do té bedny. Mám tady tu rozpojovací MI Toggle bus, takže teď to není propojené. A když to zapnem, tak se tam začne Obsidian hrnout. Jenomže polovina z kapacity už byla zabrána tím, že tam bylo těch 63 itemů, 63 typů. Takže zbyla jenom polovina kapacity na to, aby se tam nasypal ten zbytek tudíž se tu vejde zhruba 4000 itemů už jenom. 4000 obsidiánů. Čili teď je tam dohromady zhruba 4000 plus 63, jo, 4063 itemů, řekněme, za a celka je plná. 1024 z 1024 využito. Takže se tam vejde teďka jenom polovina kapacity oproti tomu, když bychom tam dávali jenom jeden item, což je tady, a toho se vejde 8000. Protože každý další item, typ k itemu, který přidáte, ukousne kousek té kapacity tak, že když jich tam dáte všech 63, ukousnou celkem polovinu kapacity. Tak, takže tady je ta ukázka, jo, tím pádem víme, že jenom 4000, když je to plné. A teď si můžeme ukázat další fintu. Tohle zařízení taky jsme ještě nebrali, ono umožňuje převádět z, z té, jakoby vyprázdnit, vložíte tam tu celku a ono ji to vysaje do jiné celky například. Takže když tady vložím, já tady mám nachystanou jednu tu celku, která má těch, co to je, co to je, proč to tu je, to tu nemá být, čkat, vyhodíme to ještě, tak, tak to uděláme, tady si vložíme jako cílovou, dáme třeba 4 kilovou story celku, nebo dáme tam rovnou tu největší, jo, 64kg, tak, a když na ní teďka přesypu, vezmu si tu celku, na které je, na které je vlastně tohle, ale ne těch 4000, prostě je tam těch, můžeme si to ukázat někde, jo, můžeme si to ukázat tady, takže to ještě vyhodím. Tady mám celku, kde je e, takto, kde je těch od jednoho od všech typů. Takže je tam 63 itemů a všech 63 typů je využito a já si tam dám tu 64 kilovou prázdnou, jo, teď má 0 ze 65 tisíc a sem dám teda tu, která je, která má, je plná těch typů, tudíž je to 1 a má teda polovinu své kapacity zabrané, no to udělá blik, teď to vypráznilo a všechny ty se přesunuli sem. Jo, takže teď na té 64 kilové na té největší celce, celce je opět všech 63 typů využito. A když se na ní podíváme, tak opět ano, polovina kapacity je sežraná. Jo? Bez ohledu na to, že tahle celka je větší, tak ono v té větší celce zase ty typy žerou víc, prostě, aby to vyšlo tak, že zase vám sežerou polovinu, když je tam dáte všechny. Takže teď, kdybychom tam zase přisypali obsidian nekonečný, tak už se ho tam nevejde těch půl milionu, kolik by se ho tam vešlo, kdyby byl sám, jelikož teď už je polovina zabraná, tak se tam nevejde půl milionu, ale už jenom čtvrt milionu toho, toho obsidianu. Jinak tady mám ještě pro ukázku, aby bylo vidět, že to je uměrné. Tady je celka, kde je 32 typů Jo, čili zhruba polovina všech typů je zabraných, tam nejde to rozpulit, protože to je 63 typů, tak to se nedá rozpulit přesně na dva. Takže 32 typů z těch 63, zhruba polovina, a je vidět, že to se žralo 260 24, takže se žralo to zhruba čtvrtinu té kapacity. Jo, je to uměrné. Když tam dáte všechny, se žere to polovinu, když tam dáte polovinu z nich, se žere to čtvrtinu a tak dále. Takže to je zhruba to by vám mělo stačit, když se snažíte odhadnout, kolik, jak velkou tu celku potřebujete. Máte někde barely s věcmi a potřebujete do nich uložit. Já mám například v sérii pro začátečníky z modovaného Minecraftu mám <coughs> asi 60, 60 tisíc v jednom v, jedno, v jedné, jak se to řekne, barelu. A tím pádem vím, že potřebuju nějakou celku, do které se vejde aspoň 60 tisíc věcí. A vždycky je to ta kapacita celky krát 8. Takže do jednokilové se mi vejde 8 tisíc, to je málo. Tady je to 4 x 8 32, pořád málo. A 4 x 16 je, teda 8 x 16 je 80, něco přes jo, 80 tisíc a víc. Takže do téhle 16-kilové celky by se mi vešly ty koblstouny. Jo, kdyby tam byli sami, zase musím počítat s tím, že kdybych tam měl i jiné itemy, tak je ta kapacita v tom nejhorším případě pouze poloviční. Tak další věc je tedy to stekování. Jak jsme si říkali, eh, nehraje se tu na steky typu, že je to omezeno na 64, 64 steků a dokonce ani, já to tady vypnu, ten přesun, vydáme si tohleto, tady máme teda obsidián, dobře, já ho nevydám, co? Dobře. E, příklad, například enderperly se standardně stekují po 16. Jo, nemůžete dát víc než 16 enderperel. Opět, Tenhle systém to ignoruje, dáme si tu kilovou prázdnou. Tohle rozbiju a dám si tady perly, abych to naplnil Enderperlami. A když to teď pustíme, aby se tam ender Enderperly, tak jak vidíte, žádný problém. Opět se jich tam vejde 8000 do jednoho slotu. Logika je taková, že stekovat se dá všechno, co je stejné. Každá Enderperla je stejná Enderperla, takže všechny Enderperly se dají stekovat na sebe. V normálním Minecraftu. Eh, ale to jsem nechtěl ale nevadí v normálním minecraftu zase tam dáme prázdnou celku tady to ještě vypnu eh, například eh, krumpáč když si dáte diamantový krumpáč tak ten se nestekuje vůbec ty se na sebe nedají stekovat ovšem pokud to jsou stejné krumpáče nepoškozené, každý má stejnou durabilitu tak se tady stekovat dají Jo, mám dva krumpáče hromadě, No, problém. Teprve ve chvíli, když vezmu krumpáč a dáme si e, normální survival a krumpáč nějakým způsobem opotřebuju. Jo, takže teď má durabilitu 1559-1561. Tak už to není ten samý krumpáč, jako jsou krumpáče tady protože ty mají durabilitu 1561 z 1561. Takže to není ten samý krumpáč jako tyhle dva krumpáče, tudíž teď už mi ho to nestekne. Jo, musí být, ty itemy musí být prostě naprosto stejné. Musí mít stejný enchant, případně stejnou durabilitu, všechny prostě tyhle ty parametry musí být stejné. Pokud jsou stejné, tak je můžete stekovat v Applied Energy Stick bez omezení. Je jedno, kolik jich dáte na sebe, vejdou se prostě neomezeně na sebe. Ale musí být stejné. Takže to je logika stekování v Applied Energy Stick. Nejste vázáni tím, nakolik to má nastaveno klasický Minecraft, tam je prostě nastaveno pro perly 16, pro sněhové koule 16 a tak dále. Pro, pro krumpáče nic, ty se nedají stekovat vůbec, tady se stekovat dají. Pokud jsou ovšem stejné, pozor na to, musí to být naprosto stejný předmět. Tady tohleto stekování má tedy důležitý důsledek ten, že se Dá se říct, že se nevyplatí do MI systému ukládat věci, které se nestekují. Například se to moc nehodí nebo nehodí. Je to podle mě plítvání. Když máte nějakou třeba, třeba mob trapku, ze které vám padají různě poškozená brnění, tím, že tam zabijíte nějaké koslivce, kteří mají brnění, tak máte spoustu různých brnění a každý má jiný demič. Proto se na sebe navzájem nestekují a každé jedno brnění vám zabere jeden slot, vy můžete mít klidně obrovskou, obrovskou celku, tu největší 64-kilovou, na kterou se vejde půl milionu věcí, ale tím, že vy vlastně ji naplníte věcmi, které se nestekují, tak vyčerpáte rychle těch 63 slotů, které ona má na různé typy, protože každé to brnění je jiný typ, díky tomu, že má jiný demič. A vlastně do celé té obrovské celky jste uložili 63 věcí a tím to zhaslo. Více tam nevejde, protože se to nedá stekovat. Takže na takové věci si myslím, že je lepší použít prostě obyčejnou čestku a dávat to do ní, že jo, ta stojí pár dřeva a nemusíte investovat energii pro udržování té, té čestky a, a certu z kvarci a, a procesory vyrábět kvůli tomu, abyste uložili 63 itemů. Takže doporučuju u toho si takhle uvažovat a dávat pozor na to, zda se ty věci, které tam vkládáte, stekují. Pro většinu potřeb vám stačí. Ty informace, které jsem zatím řekl, tedy, že kapacita se počítá tak, že pro jeden item v tom nejlepším případě je to 8x kapacita té celky, čili pro jedno kg je to 8x1024, zhruba 8000 předmětů, a že s každým dalším typem, který tam vložíte, ta kapacita klesá, až když je tam všech 63 předmětů nebo typů. Itemů, tak ta kapacita je zhruba poloviční. Platí to pro všechny velikosti těch celek. To je v podstatě vše, co potřebujete vědět pro běžné použití. A teď následuje část pro ty, kdo to chtějí vidět úplně přesně, i když to asi nikdy nebudou potřebovat. <hé> Takže se pokusím vysvětlit, jak přesně to vlastně s tou celkou funguje. Takže tenhle obdélník je celka. Celka, my si to ukážeme na té jednokilové. Takže ta obsahuje 1024 bajtů. Takže tady je ten obdélník rozdělený na 1024 obdélníků. Každý obdélník je jeden bajt. Rozdělíme si tu celku na dvě poloviny. Horní, dolní polovina. Horní vyznačená modře, spodní vyznačená zeleně. Tak a teďka když tam vlastně dáte nějaký item, tak item se rozloží na energii, energie se uskladní a pak se z ní zase, když ten item později chcete, tak se z té energie zase ten item vyrobí. Jenomže ze všech itemů je ta energie stejná. Když rozložíte cobblestone i obsidian, pořád je to ta samá energie. Takže abyste to mohli zase složit zpátky, potřebujete si někam poznamenat, co jste tam rozložili. A Právě ta informace o tom, jaký předmět je tam uložen, zabírá nejvíc místa. To je to, co způsobí, že když tam máte všech 63 typů, tak si musíte uložit 63 krát nějakou informaci o tom, co je to za typ. A tahle ta informace, 63 krát tahle informace, vám sežere půlku kapacity. Takže si jednu polovinu rozdělíme, ještě označíme na 63 chlívečku, A každý ten chlívek má 8 bajtů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže na uložení informace o tom, že tam je nějaký předmět, potřebujete 8 bajtů. Takže si to ukážeme, co se stane, když je ta prázdná celka a vy do ní vložíte první předmět. Stane, řekněme, vložíme tam cobblestone. Stane se to, že do 8 bajtů se uloží informace o tom, že je tam cobblestone. A do jednoho bajtu se uloží informace, že tam je ten, ta energie z toho jednoho zatím cobblestoneu. Přesně i tak, protože víme, že se do jednoho bajtu vejde 8 itemů, tak se uloží jenom osmina toho bajtu, se zabere. Ale jakmile už tam je aspoň ta jedna osmina zabraná, což které se mimochodem říká bit, jeden bajt má 8 bitů, tak jakmile ten jeden bit už je zabraný, tak se považuje celý ten ten byte vlastně za použitý. Tak, když tam přidáváte další itemy, přidáte tam druhý item, zaberou se dvě, tady malinkaté kousky z toho celku, a ještě se nic neděje. Pořád je tam jenom ten jeden byte zabraný. Ještě když je jich tam osm, tak pořád máte jenom jednou informaci o tom, že je tam Cobblestone. Nemusíte si pokaždé znova psát, že je tam další Cobblestone, ukládáte jenom jednou tu informaci o tom, že je tam nějaký typ itemu. Teprve až když tam dáte další typ, tak se zase 8 bytů zabere na informaci o tom, že už je tam nějaký druhý typ. Takže když pak přidáváte další koblost další, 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 tak prvních 8 pořád zabírá jenom tady ten jeden byte. Teprve až tam vložíte devátý, tak se zase klik a zabere se další byte. Jo, a zase dalších 8 se vejde, aniž by to přeteklo do toho třetího. Takže prvních 16 vám zabere jenom první dva bajty. Můžeme si to ukázat názorně zde. Vezmu prázdnou jednokilovou celku, strčím ji tam, není tu nic. OK. Dáme tam jeden obsidian. Když se teď podíváme, tak máme zabránu 9 bajtů. Jeden typ a 9 bajtů. To znamená 8 bajtů, jak jsme si ukazovali, 8 bajtů zabrala informace o tom, že je to obsidián a 1 byte zabral samotný ten jeden obsidián. Jo? 9 bajtů. Takže teď tam dáme 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 obsidiánů. A pořád je to těch 9 bajtů. Jo? Protože máme opět 8 bajtů informace o tom, že je tam Obsidian a jeden byte, který zabral těch 8 Obsidianů, protože do jednoho bytu se vejde 8 Obsidianů. Teprve teď, když tam dám devátý Obsidian, tak tady se objeví, že je zabráno 10 bytů, protože ten devátý Obsidian už se nevejde do toho jednoho bytu, který je zabraný těmi osmi, ale už zabere ten další za nimi, ten další byte. Takže šup a máme 10 bytů. A teď zase tady můžu dát dalších vlastně 7 obsidiánů, až jich bude 16, tak pořád se vejdou do, toho, do těch dvou bajtů. Jo, už jich je 17, e, dáme jich tam 16, jo, a je jich tady pořád 10. Teprve zase, až přidám 17, což už je 2 x 8 plus 1, tak mi to zabere další byte, už jich je 11. Takže teď máme takovouto situaci. Přidáme další typ itemu stane se tohle, i když ne tak úplně. Další item jsme přidali. Zabere se teda dalších 8 bajtů pro informaci o tom, že jsme tam přidali teďka třeba řekněme dřevěné desky. Takže tady si poznačím informaci dřevěné desky a samotnou tu jednu dřevěnou desku zase uložím do jednoho bajtu. Tohle je situace, která by vznikla, když budeme mít 16, řekněme, cobblestoneů a pak tam přidáme další typ protože už máme dva bajty plné, těmi 16, tak se zabere další třetí byte. Ale kdybychom měli třeba jenom, já nevím, 13 těch cobblestoneů, tak ten, ta deska se normálně přihodí tady do toho bajtu k těm cobblestoneům. Nezabere si svůj vlastní nový byte, ale bude se pokračovat, jo, ta energie je ze všech předmětů stejná, takže se dá skladovat do stejného bajtu klidně energie z různých předmětů. To není problém. Prostě každý ten předmět zabere vždycky jenom osminu z toho, co tu je. Takže v, když se vrátím ještě zpět, tak v tomhle případě, kdy tu mám jenom jeden předmět, tak pro to uložení toho, tohoto předmětu mám k dispozici jednak tady celou tu modrou část i celou tu zelenou část minus těch 8 bajtů. Jo? těch 8 bajtů je zabráno, ale tady ten zbytek pořád, tohle to všechno, krát 8, je vlastně kapacita, kterou mám k uložení jednoho předmětu. Jakmile už jsou to dva předměty, tak je to vlastně tohle všechno minus 16 bajtů, které jsem spotřeboval na to, že jsem uložil informaci o tom, že mám dva předměty. A tak dále, až když je to plné všechno, mám tady 63 předmětů, tak mi to vlastně zabralo polovinu té kapacity, ta informace o tom, že tam mám 63 různých předmětů. A pro samotné uložení těch předmětů už mi zbývá jenom půlka celková té celky. A aby to štimovalo v tom, že i při té největší kapacitě mi to vždycky zabere těch 63 itemů, mi vždycky zaberou polovinu, tak pro každou další velikost toho té celky se zabere 4x více, více prostoru pro tuhle informaci. Pořád zůstává pro, bez ohledu na velikost celky vždycky 8 itemů 1 byte, to platí, ale pro ta informace o tom, jaký item jsem uložil, tak ta se zvětšuje s těmi s těmi celkami. Takže pro 1 kg je to 8 bajtů, ale pro tu další v řadě, která je 4x větší, to znamená 4 kg, bude mít i 4x větší, 4x víc místa zabere informace o tom, co jsem tam vložil. Takže pro tu 4 kg to bude 4x8, 32 bajtů to zabere. Jo, ta informace pro každý jeden item. Až pro tu 64 kg to bude 4x, 4x, 4x víc prostě. Takže za to vyjde, že 63x zabere polovinu, polovinu té kapacity. Můžeme si teď udělat nějaké konkrétní číselné pokusy. A když se tedy podíváme například na tu jednokilovou celku, která je plná, takže máme jednokilovou celku. Máme v ní jeden typ a je úplně plná. Víme, že jeden typ zabere 8 bajtů. Ta celka má kapacitu 1024 bajtů. Takže my jsme z těch 1024, tím, že jsme tam vložili jeden item, sebrali 8 bajtů na informaci o tom, jaký to byl item. To znamená 1024 minus 8 je 1016. Takže nám bylo 1016 bajtů na uložení samotných itemů. Pokud už tam žádný další typ nepřidáme, ale dáme tam jenom ten samý item, který už tam je, tak celou tu zbývající kapacitu využijeme na, právě na ten item. 1016 bajtů nám zbylo, do jednoho bajtu 8 itemů. 1016 x 8 je 8128. Kolik je tam itemů? 8128. Takže takhle si můžete spočítat přesně, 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 kolik itemů se vám kam vejde. Ale nikdy jsem to takhle přesně nepotřeboval. Hehehe. Takže to by bylo pro dnešek vše, co vím o storage celkách z modu Applied Energistics 2. Uvidíme se příště u dalšího pokračování. Mějte se!